Bonzi. Napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Krásný poslech prvního letního speciálu vám přeje Kusovka. Mými dnešními hosty budou skupiny The Snuff a Abraxas. A protože jsme ve víru prázdninových festivalů, tak si řekneme něco i o dvou z těch, který budou mít na svých podích výhradně český kapely s vlastní tvorbou. A těmi jsou regionální jednodenní Rockfest v Modlanech u Teplic a dvoudenní Tarok v Tachově. Kytarista Tomáš Kučera a basový kytarista Ian Ajen ze skupiny The Snuff jsou mými dnešními prvními milými hosty. Tomáši a Ajene, ahoj. Ahoj. Čus. Vy budete hrát kromě spousty jiných akcí letos v létě i na zmiňovaném rockfestu v Modlanech, který se koná 15. července na jejich fotbalovém hřišti. Tak od kolika tam budete hrát a jak se těšíte na tenhle ten jednodenňák? Takže vystoupení budeme mít 18.30, se na nás můžete těšit. Hodinku budete. A myslím si, že dáme takovou tu naší klasickou 3/4 hodinku, 50 minutovku, aby to mělo spát, aby jsme už jako nenudili. Ano. To máme radši, jako když je to údernější, kratší. A těšíme se samozřejmě moc, jako my máme strašně rádi jakoby okolí takhle Teplic, máme tam docela si myslím silnou fanouškovskou základnu a vždycky všechny akce takhle kolem Teplic, ať už v Teplicích nebo ve okolí, byly fakt super, a takže se těšíme. Takže to bude foukat i teď, viď, jo? Rozhodně. Pojďme si od vás dát jednu pecku a připomeneme si jednu z těch zásadních, a já si myslím, že to je Eurotake Sylvia. Souhlasíte s tím? Může být. Tak jdeme na to. The Snuff.
Právě nám dohrála píseň Erotic Sylvia od skupiny The Snuff. Mými hosty jsou Tomáš Kučera a Ian Ian z týhletý partičky. Chlapi, my už jsme tu řekli, že budete hrát 15. července na Rockfestu v Modlanech, což je jednodenní akce. Máte radši tyhlety menší v uvozovkách rodinný festivaly nebo ty mega akce na 2 a víc dnů? Tak jako asi to bude znít jako otřepaná odpověď, ale v obojí má prostě že něco do sebe, protože tady na těch jednodenních akcích je krásný fakt ta atmosféra, že z toho cítit prostě, že to dělají fakt ty lidi, ty organizátoři většinou fakt z čistý, jako, když to řeknu, jako lásky k muzice, že to je fakt takový hezky prostě poctivý a většinou ty lidi se tam fakt jdou bavit prostě a žádný jako kyselý ksichty, je to fakt prostě taková ta správná prostě jako zábava. Kdežto? Ty mega festivaly zase jako když máte prostě pod tím pódiem, že jo, jako tisíce lidí, tak to prostě zase je taky jako že úplně nepopsatelný, no. Sice to není tak prostě osobní ten kontakt a jako jak s tím publikem, pak i třeba po koncertě, že jo, kde tam prostě kolikrát takhle na těch jednodenních akcích, pak si tam normálně jdeme, že jo, pokecat s těma lidma takhle. Že tam je to víc takový neosobní ty větší akce, ale taky je to super, no. Takže obojí má něco do sebe. Vzpomenete na nějaký váš největší festivalový zážitek za tu dobu, co máte naježděno, a už je toho naježděno poměrně dost? Tak to byl asi Prištaněk Woodstock v Polsku, kde jsme hráli na hlavní stage. A tam jsme se vlastně dostali jako první česká kapela přes polské výběrové kolo, kde jsme soutěžili asi, respektive přihlásilo se 880 kapel z celého světa. Tyba. A no, jsme si taky říkali, a my jsme se dostali do prvních 30 a potom vlastně do finále, tak vlastně ta cena bylo to, že jsme si zahráli na tomhle festivalu, kde je vlastně návštěvnost kolem milionu lidí za 3 dny. Ale hlavně mě se hrozně líbilo to pódium a ta technika, protože zvuk byl úžasný a pódium bylo tak velký, že jsem se tam mohl hýbat i já, protože my jinak v kapele máme docela přísnou choreografii, kde basketarista je spíš upozaděnej. A tady jsem se mohl taky tak jako hezky procházet po pódiu. No, lidi byli úžasní, Circle Pity, no, Wall of Death, takový ty klasiky, co vidíme u velkých kapel, tak to se nám tam podařilo všechno. Tak to je krásný zážitek. Na Rockfestu v Modlanech zahrají taky Covers for Lovers. Tak si teď od nich pojďme zahrát jednu z jejich povedených písní, a to je určitě The Voices of War. Tak jdeme na to. Awaiting salvation.
problem too. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To byly Covers for Lovers, kteří zahrají ještě se spoustou jiných českých rockových výborných kapel na Rockfestu v Modlanech u Teplic. Mými hosty jsou ještě stále Tomáš Kučera a Ian Ayen ze skupiny The Snuff. A já už tu mám na vás další otázku. Co je okolo skupiny The Snuff novýho? V rockových kuloárech teda letí nějaký informace, že se tu teda dějou věci. Tak dá se už teď něco prozradit? Jako určitě děje se teďka strašně moc věcí, strašně toho připravujeme, ale bohužel jsme zatím ve fázi, kdybychom to neradi ještě úplně veřejně jakoby něco publikovali, protože ještě ten čas prostě na to nepřišel, ale přijde to velmi brzy. Můžu jako prozradit, že chystáme nový nahrávky, na kterých pracujeme už přes půl roku a budou se kolem toho točit zajímaví lidi a bude to fakt. Sami jsme na to strašně zvědaví, strašně se na to těšíme, ale... No, ale, tak jasně. Já bych teda možná jenom trošku prozradil, že se něco odehrává za velkou louží, jak se říká. Jasně, jasně. A k tomu už byla nějaká tisková konference, takže to není až tak tajná věc. Tak jasně. Dá se v rámci toho, že už jste o tom hovořili prostě na veřejnosti, tady našim posluchačům říct, jaký se na vás usmálo štěstí, když to tak můžu říct. Je to vlastně minulý rok na podzim jsme se ve zkratce fakt čistě na tour ve Skandinávii s Mitchem Malojem jsme potkali manažera Daga Goldsteina, vlastně, který v té nejslavnější éře Guns N' Roses je manažoval. Ano, ano. S kterým jsme si neskutečně padli do noty a který nám nabít spolupráci a že by nás zastupoval jakoby v zahraničí. Na to jsme si plácli, byla tady ta tiskovka, jak si říkal, už tohle se bude skoro rok. A ono teďka je docela právě vtipný, jakože hodně lidí se na to pořád ptá, ale my teďka právě trošku děláme jako mrtvý brouky, vlastně ani nic jsme od té doby moc extra jako nedávali ven, nic prostě to, ale je to právě proto, že fakt chystáme až to bude projekt, který chcem fakt nepodcenit a chcem prostě to dát ven, až to bude fakt hodně připravený a všechno bude podchycený, tak to bude ven a všichni se dozvědějí všechno, takže už to bude velmi brzy. Jaký jste z toho měli prvotní pocit, když za vámi přišel takovýhle střelec, který dělal vlastně jedničkovou světovou kapelu, tak to jste si museli asi i trošičku káknout, ne? Jako v tomhletom případě. Nebo jak to bylo? No tak víceméně, jako bylo to hodně neuvěřitelné, že takovýhle člověk, takováhle persona si najednou s váma dává pivo v hospodě a baví se s váma o společnicích a barech v Las Vegas. Jasně. No a hlavně tam se ukázalo vlastně, jak dneska ten svět funguje, že fakt stačí zvednout telefon, zavolat na správné místo a věci se začnou dít a vlastně ty věci se dějou a my jsme z toho právě nadšený, no, že to je prostě štěstí, to jinak také v Čechách by byl velký problém se někam dostat. To je to, jak se říká, bejt v pravou chvíli na pravém místě a já vám držím moc palce, ať vám to chlapi dopadne. Kolik máte za sebou celkem koncertů od vašeho vzniku? Máte to nějak v Makovicích? Máte to spočítan? Evidujete to vůbec? Tohle to je dobrý evidovat. Já bohužel se přiznám, že na tady to jsme jako v začátku hnedka těžce podcenili, že jsme to neevidovali nějak vůbec jako fakt systematicky. Odhadem? Ale odhadem bych řekl něco kolem 300, 400, jako do 5 kila. Určitě to asi nebude podle mě přes 500, ale... Pojďme ještě vzpomenout, kdy jste vlastně vznikli a hrajete spolu tady v té sestavě. Tahle sestava, já už normálně začínám zapomínat i jako naší historii. 2009 byl vznik jako takový, ale to bylo ještě se starýma členama a tady ta sestava 2010, nějaká polovina roku 2010. Takže 7 let. Takže 7 let to je, no. 400 koncertů, to je dobrá vizitka, ale... Jako určitě, no. No, to určitě. Jako nemáme jich málo, to ne. A teď zase k muzice. A protože je tu taky řeč, kromě skupiny The Snuff, o Rockfestu v Modlanech, alias akce s názvem Den s modlanskou skládkou, která se koná 15. července na místním fotbalovém hřišti a kde budou hrát kromě The Snuff Covers for Lovers, totálního nasazení, Mizevsi, Točílás, moldavský skládky, ještě taky skvělý Hlahol. Tak si teď od nich pustíme jednu jejich úplnou novinku s názvem Horolezec. We'll be right back.
na vrchol, sil mi ubejmá. Já chtěl bejt horolezec, to je mazec. První, druhá, třetí, čtvrtá skalní puklina. Já chtěl bejt horolezec, to je mazec. Stejnej sen, smyčkou karabiny svázaný. Já chtěl bejt horolezec, to je mazec. První, druhá, třetí, čtvrtá skalní puklina. Já chtěl bejt horolezec, to je mazec. Stejnej sen, zdá se mi, každej den. Já chtěl bejt horolezec, ryze česká rocková televizní hitparáda. Každý měsíc nový díl na televizi B1 a televizi Harmonie. Kompletní informace najdete na rockparada.cz. To byl Horolezec, novinka od Hlaholu. Mými hosty jsou ještě stále Tomáš Kučera a Ian Ayen ze skupiny The Snuff. Pánové, jak si užíváte festivalový atmosféry jako takový? Odjíždíte většinou hned po koncertu domů, nebo tomu dáváte taky jako výrazně za uši, že zůstáváte? Tím myslím, jako že třeba si užíváte holky, alkáč a všechno, co k tomu patří. Jak to máte? A k většinou to máme tak, že si aspoň vždycky rádi dáme pivo, poslechneme třeba nějaký kapely po nás, nebo pokud nás třeba vyloženě nějaká kapela zajímá, tak tam třeba ještě zůstaneme díl. Ale nebývá to tak, že bychom tam bývali třeba přes noc, jo, to... Takže spacáky stane, ne? Moc ne, to pokud nehrajeme nějak někde hrozně pozdě, daleko od Prahy, tak většinou jedeme pak nějak jako domů. A klidně i o půlnoci, jako z Plzně jsme třeba jeli o půlnoci domů, nebo ve dvě ráno snad to bylo dokonce, jo. Ale jak se ptáš na ty holky, no, tak my jsme takový už... Usazený, jo. Už uteklo pár let, teď jsme tak nějak usazený, jak se říká. Takže máte přítelkyně. Všichomoutu a prostě si moc jako vyskakovat už nemůžeme, no, oficiálně. Čím se zabýváte osobně, když neděláte zrovna muziku? Protože vím, že to je pro vás number one, ale máte ještě nějaký další zájmy, třeba Tomáši, ty? Tak určitě jako nějaký sporty, třeba jako rád cvičím, jako jenom se jakým tomu street workoutu nebo takhle. Mm-hmm. A no, plavání třeba a
jako více jako asi naplno nic jako aktivně vyloženě třeba nedělal. Pak Michal jako ten má třeba od nás, ten si věnuje studiu, jakoby studiový práci, jako fakt strašně teďka jde nahoru a vylepšuje se, že už nahrává i kapely, jakože jakožto producent i zvukař třeba ve studiu. Pak Mates, ten má se x prací, jako každý máme prostě, že jo, už takhle i nějaký, že jo, ty svoje práce kolem a Mates taky nějaký fotbal hraje. Jene, ty jak to máš? Já ještě dělám asistenta ředitele ve firmě Music Map, takže já se motám kolem muziky vlastně pořád. Jo, třeba dělám komunikaci se zahraničím, s Polákama, s Američanama. Takže takhle, no, pořád se motám kolem muziky a jinak třeba hraju hokej. Jo. Totální nasazení taky zahraju 15. července na Rockfestu v Modlanech. Tak si teď od nich zahrajeme jeden z jejich taky zásadnějších hitů, kterým je bezesporu pecka Kdo jsi. Jdeme poslouchat. Co si, proč si tady, si snad něco víc? Pomoc nejde, komu není rady, za nikdy budeš víc. Kdo si, co si, proč si tady, si snad něco víc? Pomoc nejde, komu není rady, za nikdy budeš víc. Natažený ruce, otevřený vždány, takhle to jde celý staletí. Běží evoluce a my chcem být pány, přesto tady žijem ve smetí. Každý vňuká brečí, co má jemu málo, kdo by nechtěl poznat blahobyt. A tak žijem přeči, aby se mu zdálo o tom, jak by nádherně mohl žít. Žít. Co si, proč si tady, si snad něco víc? Pomoc nejde, komu není rady, za nikdy budeš víc. Kdo si, co si, proč si tady, si snad něco víc. Pomoc nejde, komu není rady, za nikdy budeš víc. Všichni mají rady, sobě kopou jámy, všude kolem čirý zoufalství. Na to, proč si tady, to se zeptej svojí mámy, protože to jenom ona ví. Není žádná rovnost, jen méně nebo více, zaber zemi, vodu nebo vzduch. Kam zmizela skromnost, už tam hoří svíce, vyhyne náš živočišný druh. Co jsme, proč jsme tady, jsme snad něco víc. Pomoc nejde, komu není rady, za nikdy budem vzít. Kdo jsme, co jsme, proč jsme tady, jsme snad něco víc. Pomoc nejde, komu není rady, za nikdy budem vzít. Kdo jsme, co jsme, proč jsme tady, jsme snad něco víc. Pomoc nejde, komu není rady, za nikdy budem vzít. Kdo jsme? Rock Music. To bylo totální nasazení, mými hosty jsou ještě stále, než se rozloučíme za chviličku, Tomáš Kučera a Ian Ayen ze skupiny The Snav, kde vás najdeme na netu, aby jsme se mohli podívat, jak se vám daří letos v létě, ale samozřejmě i na podzim a dál. www.thesnuff.eu. Dobře, takže tam jsou rozcestníky, tam je úplně Je tam všechno, je to i s Facebookem synchronizovaný, takže tam se dostane to už pak přesto na všechny ty sociální sítě další. Tomáši a Jene, já vám děkuju, že jste dneska dorazili do prvního letního speciálu pořadu Rock Music a držím palce, ať se vám zadaří tak, jak vy si budete přát. Mějte se krásně a zase někdy někde ahoj. My děkujeme taky za pozvání a měj se krásně. Díky, ahoj. No a než tu přivítám Slávka Jandu, šéfa legendárního Abraxas, tak si dáme nejnovější single od Mr. Big, Everybody Needs a Little Trouble.
Rockovou scénou. Každý čtvrtek od 6 hodin večer zde na rádiu Fine Rock Music. To byla novinka od Mr. Big a já už tu vítám slíbenýho Slávka Jandu, šéfa legendárních Abraxas. Slávku, ahoj. Ahoj. Jedním z těch nejzásadnějších rockových festivalů a zároveň i motosrazů v západních Čechách je Tarok v Tachově, na kterým zahraješ s Abraxas v první den konání, tedy v pátek 14. července. Tak se ptám, od kolika tě tam můžeme zastihnout a jaký repertoár tu zahraje Abraxas? Už se to dá prozradit? No tak to hrajeme tuším od půlnoci. Mhm. No a repertoár samozřejmě takový ten festivalový, což je průřez s takovým tím nejzásadnějším, co kdy Abraxas udělal. No. Mm, takže tam budou věci třeba i z boxu? Budou. Jo, a dají se prozradit jaký? No tak běžně hrajeme, každý den je to jinak, Nekonečný Bugy poprvé, King Konga. A z těch nejnovějších tvých pecek? Z těch nejnovějších hrajeme Klid. A už tady jsou. Jo, dobře, tak dáme si teď od Abraxas pecku, kterou si tu před chvilkou jmenoval.
Jmenuje se Každý den je to jinak. Já ji vidím jako jednu z nejzásadnějších pecek vůbec české rockové scény, ale my si nedáme tu verzi z boxu. My si dáme verzi, kterou si natočil 2003 a ta panečku, ta má grády. Tak jdeme na to, Abraxas. Dnešní den byl jeden, snad za to stále. My stále jedem a jsme hruzdáli. Co bude zítra, jo, kdo to ví? Snad budeš mít rád, anebo budeš zlý. Jo, zlý. Thank you.
Jistě jste všichni poznali pecku Každý den je to jinak od skupiny Abraxas, ale je to verze 2003, mým hostem je právě teď Slávek Janda. Slávku, v jaký sestavě teď vlastně koncertuješ? Kdo s tebou hraje v Abraxas? Eda Štěpánek na bicí a Ivan Doležálek na basu. Takhle ve třech jezdíte jenom? No, ještě máme jako takového performera, který tam dělá různý legrácky. Takže vlastně žezlo zpěvu si převzal ty sám? Ano. Můžu se zeptat, kam se ztratil Marek Imrich? No prostě on odchází a přichází, že jo? Tak různě. Zase, má období. Odešel, že si chce dělat svoje, jako, no tak on toho má teď hodně, no on má ten, ještě ten Rammstein Revival a, mm-hmm. a nějakou tu novou skupinu a ještě to tango, no tak, mm-hmm. takže už to taky nějak nestíhal, no. Jo, takže opustil takže pilotní takhle, lodě. No, takže samozřejmě nebyli jsme rádi ze začátku, mm-hmm. ale nicméně vše se v dobré obrátilo a ty koncerty teďko jako dle tady, když budu soudit Makaj. Podle reakcí, tak, mm. tak je to ještě lepší, než to bylo. My už jsme tu řekli, že na Taroku hrajete zhruba od půlnoci, takže budete končit zhruba v jednu hodinu. Jak to bývá s Abraxas v takovémhle případě? Jedete domů nebo přespáváte a užíváte si po koncertních radovánek jako za mlada? No, záleží, někdy spíme, někdy ne, no, tak a vlastně tady ani nevím, jestli budeme spát, ale na festivalech se všeobecně nespí, jako co teda si pamatuju, tak vždycky jsme jezdili zpátky, jenom krom snad pár případů, kde to bylo jako hodně daleko, tak tam, ale jinak jako běžně z festiáku se jezdí domů. No. V pátek 14. července zahrajou na Taroku v Tachově taky například Škvor. Tak tady jsou z písní Kolikrát a pak budeme pokračovat v rozhovoru se Slávkem Jandou. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music.
To byla píseň Kolikrát od skupiny Škvor. Od mikrofonu vás zdraví Kůsovka. Mým hostem je právě teď Slávek Janda, líder skupiny Abraxas. Slávku, jak si udržuješ kondici? Vypadáš velmi dobře. Sportuješ? No ani ne. Ne? Ne, tak chodíš jako, na terásky na pivo? No ne, tak jako chodím, spíš tak jako dělám si vejlety, takže chodím, jo, ale nic. Jako kdysi jsem teda cvičil, docela jsem makal, ale to už asi 20 let. Hmm. A udělal jsem si docela hezkou postavu, jsem si domů pořídil prostě lavičku a činku a takovou kladku a na to jsem to všechno odcvičil prostě. To mi dal kamarád knihu od Arnolda Schwarzeneggera, jako kde to předvádí ty cviky a tak. No, tak takže z toho pajsnul, jo? No, z toho jsem čerpal. Hmm. Jezdíš na dovolenou? No tak jezdím. A pokud ano, tak kam nejraději? No, tak takhle, že jo, v zásadě se dá říct, že když opomenu takový ty nejbližší destinace, jako je Chorvatsko třeba, jo, mm-hmm. No tak po té Evropě, že jo, taky, no, tak ve Francii, do Řecka, nebo, no, byly doby, kdy jsem jezdíval i do Egypta, dokonce jsem tam asi 2 měsíce hrál. Mm. A, no, ale teď jsem byl 3x zase asi v Indonésii. A dobrý? No tak je to rozhodně zážitek, jako jo. Aha. Tak je to úplně jinak, ale už se tam teď nechystám, protože přeci jenom je to dálka a naposledy ta cesta nebyla zrovna úplně komfortní, protože jsem zrovna vyfasoval letadle souseda, který dostal ledvinový záchvat. Ajaj. Takže to bylo taky trochu nepříjemný, no, ale nakonec jsme doletěli, no, ale to bylo bohužel právě, se letělo z KLM a to se lítá až do Amsterdamu, takže s 2 hodiny z Bali a potom do Kuala Lumpuru a pak 13 hodin ve vzduchu a pak ještě hodinu do Prahy, takže to už je. To bolí prdel. No. Ne, ono to má takový fáze, napřed dobrý, pak je to k nevydržení, ten prostředek cesty, a pak už nějak si člověk jako prostě nějak se s tím smíří a ten závěr už se zase nějak tak usadí a už je to jako lepší. No. V pátek 14. července zahrají na festivalu a zároveň i motosrazu Tarok, ještě kromě Abraxas a Škvor, také stále populárnější Traktor, dále X-Core, dívčí trio K2, Hand Grenade nebo ještě pankáči SAS, Morčata na útěku a Baba Head. V sobotu 15. července se potom můžete těšit na 13. století, Extra Band, Humbug, Morus, Bastard, Trautenberg, Debilheads, Vohnout, Arakain a Zakázan ovoce, od kterého si teď dáme píseň s názvem Někdo jako ty, tak poslouchejte. Oba připravený do světa mýho vysvětla.
magnety, který jsou v jednom ohni. Jak bys to vlastně chtěla, jsou tě do mýho světa, i když si trochu nesměla. To bylo Zakázané ovoce. Mým milým hostem ještě stále Slávek Janda a Abraxas. Slávku, jaký máš plány s touhletou kapelou v nejbližším budoucnu? Můžeme se třeba těšit na další řadový album, že bychom se tady zase viděli po nějakém čase a pustili nový pecky? Jo, tak mám nějaký písničky už jako připravený. Takže teď jsem to trochu přerušil, prostě přes ty letní měsíce, tak nějak si chci udělat trošku takový klídek a na podzim se do toho zase dám, tak to už pak bude rychlý, no. Děláš to všechno sám, komplet tu muziku i texty, nebo tě pomáhají kluci z kapely? No tak texty já jsem nikdy moc nedělal, pár jsem jich sice napsal, ale jako není to zrovna moje parketa, dá mi to moc práce, tak se vždycky radši se s někým domluvím, jo. No a jinak, tak ono to má že jo, to bylo všelijak se dělalo, no, tak dělal jsem sám, nebo jsme dělali nějaký písničky společně, nebo to je jako různý, ale teď jako v poslední dobou už je to spíš jako, že jo, taky jsou ty komputry, no, takže tam si to člověk vlastně všechno udělá, no, a pak už se to jenom zahraje, no. Není kam spěchat, viď? No tak ono není, protože všeobecně český publikum je velice konzervativní a jako zařazovat příliš mnoho nových skladeb do koncertu není vůbec dobrý nápad. No jo. To není. Ale 2-3 stěžení, no, z nový desky, no, do starého repertoáru. To my hrajeme, tři právě hrajeme z tý nový, jo, no tak... Jak je fakt, že na ně byly videoklipy, tak přeci jenom někdo už to zná. Ano. Tak pro některý lidi už to není neznámý, ale nicméně prostě pořád samozřejmě jednak ty věci z boxu a jednak ty věci třeba jako obyčejný svět. No, Manéž taky hrajem, no. Karel drogy nebere, že jo. Jasně, no. Jo, a pak i z toho Sadomasa hrajem pořád, jo, tak... Takže tak nějak je to prostě průřez toho repertoáru. No. Před chvílí jsem tu oznámil, že v sobotu 15. července zahrají na festivalu Tarok také Arakain. Tak si od nich pojďme poslechnout pecku s názvem Adrenalin. Yeah, někdy jsem malý.
Slávku, kde je na netu nejlepší komunikovat se skupinou Abraxas, potažmo přímo třeba osobně s tebou? Je nějaká taková šance, že ti fanoušci můžou přímo osobně tobě napsat jakýkoliv dotaz třeba? No tak můžou jednak na Facebooku a jednak na webových stránkách, mám e-mailovou adresu, takže tam taky, no. Takže abraxas.cz. No, to ne. Nebo Slávek Janda. Slávek Janda, no. Jo, takže tam pod tím jménem je úplně komplet, no, všechno. No. Najdeme. Slávku, já ti moc krát děkuju za dnešní posezení. A držím palce, no, a budu se těšit na novou desku, až bude, tak dej vědět a no, že bychom se tu zase viděli. To se určitě ozvu. Tak jo, tak, jo, tak ahoj. Měj si moc hezky. Děkuju. Ať se daří. Ohledně festivalu Tarok najdete kompletní info na www.tarock.cz, tak si to nenechte ujít. Příště budeme pokračovat v letní jízdě ve stejný čas i den jako dneska, tak to nepromeškejte, mým hostem bude určitě skupina Checkpoint a další se nechte překvapit. Od mixu vám mává, jako vždy Honza Dočekal, od mikrofonu se s váma loučí Kusovka a vážené rokeřice, rokeři a popřípadě i rokerčata. Už teď se na vás těším za těch 167 hodin. Tak do té doby ahoň. Rock music.